tomto místě. Všichni, co jste tady, přejděte na druhou stranu, tady bude stát vánoční kamion. V těchto místech bude za několik málo sekund stát 20-tunový kolos. Takže vás prosím, na druhou stranu. Ano, skvěle, před těmi turnikety. Ahoj, Jindro, krásně ti to zroubí dneska. Stejně tak pozdravíme všechny naše vánoční skřítky. Ahoj, skřítci! Ahoj, Markétko! Ahoj, skřítku Kristýnko, kde jste byli? Tak, výborně. Několik málo vteřin nám zbývá k tomu, abychom otevřeli vánoční kamion. Tak kdo mezi vámi, komu se líbí vánoční kamion, tak se křičí já! Tak výborně. Vypadá to, že se nám... Pořádně všichni, prosím vás. Kamion. Všichni foukáme. Všichni. Aha, tak někdo nefoukal. Aha. Přizná se dobrovolně ten... Bude mít polehčující okolnost. Přizná se ten, kdo nefoukal. Támhle pán nefoukal určitě. Vy jste nefoukal, že? Nemyslím, jako, že se jmenujete Nefoukal. Jo, vy jste třeba jmenujete Karbenátek, ale jde o to, že jste nefoukal, jo. Takže všichni, včetně pana Karbenátka, takže 3, 2, 1, teď. A foukáme. Vidíte, že to funguje. Když foukáme, vy si zase ofukujete ofinu. Jako ofinu máte hezkou, ale jde o to, abyste foukala tím směrem. Všichni děti pořád ještě foukají, prosím. Foukáme. Foukáme do poslední chvíle, než se nám ty kouzelné dveře od vánočního kamionu otevřou. Ano, naši skříci bum do čela ukazuje takhle jedničku, co znamená, že se nám to daří a dokonce se nám to... Ano, výborně, ze spodu. Tatínku, správně chválím vás, že vy na základě vztlaku a podtlaku, že jo? Takže výborně, tohle se nám otvírá. Skříci siláci nám nasadí dveře jsou otevřený. Schody. Ještě foukáš? Teda, paráda, hele, už to máme otevřený, takže skříci siláci. Teda, a komu z vás se líbí Santův pokojíček, tak zakřičí mě! No to jsme teda rádi, to bude mít Santa velikou radost. Santa má pokojíček. No tak vy nemáte práci, nebo co tady takhle poskakujete? No to, co toto je? Já vás tady vítám ještě jednou jménem všech našich vánočních skřítků, jménem společnosti Coca-Cola. A teď dávejte dobrý pozor. Skřítku, počkej. Holky, už vidím, jak se mi tady mačkáte, už vidím sardinky, jo. Já vás upozorňuji, že každý, kdo se přišel podívat na vánoční kamion, každý, kdo má zájem navštívit Santův pokojíček, se nahoru dostane. Ještě jednou opakuji, nejsme schopni vám to splnit během první půl hodiny. Aha, tak to bylo asi úplně málo. To jsem měl pocit, že tady volá tak polovina z vás. Takže ještě jednou. I rodiče, prosím vás, prarodiče, všichni. 3, 2, 1, teď. Tak já nevím, že by tamhle na radnici, že by... Kde je? Jo, my máme Santu tady. Já jsem vám říkal, že Santa je samý překvapení, on vždycky... Santo, ty se vždycky zjevíš z nějaké jiné světové strany. Ahoj, děti! Děti, zamávejte Santovi, řekněte ahoj, Santo. Santo, nebudu tě nějak zvlášť zdržovat, je tady opravdu hodně dětí, který se s tebou chtějí setkat. Jenom se tě zeptám. Takže na této internetové adrese si můžete už zítra touhle dobou stáhnout svou vlastní fotku se Santou. Já vám určitě říkám, že opravdu skvělá má třetí věc, která je má. Je to úžasný hluta. Tak kdy tady vyšel Libor? Záleží opravdu jenom na vás.